přetahuj stromy, rostliny a až se tam nastěhují zvířátka, na každé můžeš kliknout a dozvědět se o něm něco zajímavého. Smrk! Kaštan. Dub. Kaštan. Jabor. Borovice. Dub. Jezabina. Jezabina. Líska. To je šípkový kec. Šípky lesním zvířátkům moc chutnají. Krmelec. V zimě je v lese málo potravy a proto se do něj dává seno na přilepšenou jelenu. To je mech. Klíska. Smrk. Kaštan. Podívej, to by mohlo posloužit jako dobrý úkryt pro zmíjí. Jezabina. V lese rostou borůvky. Jejich plody jsou velká dobrota. Líska. Buk. Jaro. Na jaře jelenům rostou nové parohy. Mají na nich jemnou ochranou sametovou vrstvu. S příchodem jara se můžeme v přírodě setkávat s prvními svátky divočáka. Léto. Jezevec je naše největší lasicovitá šelma. Ven z nory vychází hlavně v noci. Podzim. Říká se, že datel je lékař našich lesů. Je hodně plachý a tak ho je většinou spíš jen slyšet. Zima. V zimě sojky využívají svých zásob, které si udělali na podzim. Jaro. Na jaře veverky okusují pupeny a ohryzávají stromovou kůru. Léto. Lišky žijí v norách a v nich i vychovávají svoje mláďata.
podzim. Zmije chodí na podzim spát. Zaleze do úkrytu a prospí celou zimu. Zima. Na konci zimy jeleni schazují parohy, aby jim na jaře zase mohly narůst nové. Jaro. Na jaře se mladí jezevci osamostatní a hledají svůj protějšek, aby mohli mít v zimě vlastní mláďata. Léto. Sojky se v létě živí hlavně hmyzem, žábami a myškami. Podzim. Na podzim veverkám narůstá zimní srst. Je hustší a o něco tmavší než letní. Zima. Zmije prospí celou zimu. Jaro. Ahoj, štěňata. Nazdar, štěňata. Já jsem Hubert. Podíváme se spolu, jak se to v lese žije. Jako si svůj vlastní les.